Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om So Nahráno Prabhu already said it doesn't really matter what book we use as a basis for our talk. Takže Nahráno Prabhu Šravan řekl, že nezáleží na tom, jakou knihu použijeme pro naši přednášku. Of course, this is noon time, high noon. We don't have any system for a particular book. Takže teď je poledne, takže obecně jako v našem iskonském programu nemáme nějakou speciálně určenou knihu pro poledne. Besides, I mean, when Nahráno Prabhu said this morning, I felt remembered of a passage from a book by Achyutananda Prabhu. A Nahráno Prabhu dneska mluvil takovým způsobem, že mě to připomnělo jednu pasáž z knihy, kterou napsal Achyutananda Prabhu. It's one of these memory books. Je to jedna z těch vzpomínkových knih, Which are quite, it's almost like a small industry now. což je takový jako průmysl dneska, že každý vydává nějakou knihu o svých vzpomínkách na Prabhupádu. And that particular book is called Blazing Sadhus. Ta kniha, co napsal Achyutananda, se jmenuje Blazing Sadhus, zářící sádu a hořící sádu, žhnoucí. Achyutananda himself said he was a bit worried about the title because it could be misunderstood as being too mundane or something. Achyutananda Prabhu tam sám v té knize píše, že se trošku přemýšlel, jestli je to nejvhodnější název, protože to někdo může špatně pochopit a může to znít světsky. But then some other devotees told him that in Nectar of Devotion we find the different stages how this love for God had developed. Ale jeden oddaný mu argumentoval, že v Nektaru oddanosti je popsáno mnoho těch stádií oddané služby a jak se oddaná služba vyvíjí. And the final stage is sometimes, the final stage is unlimited, but it's also called the blazing. A to poslední stádium, samozřejmě ty stádia jsou neomezená, ale to poslední stádium se někdy nazývá jako žhnoucí. So, okay, I was digressing, but Achyutananda Swami in his book, he mentioned a very remarkable point. Takže Achyutananda Prabhu v té knize zmiňuje jeden velice zajímavý bod. He said he's totally astonished how you can open any book of Srila Prabhupada at any page. A on tam píše, že on byl vždycky úžasný z toho, že můžete otevřít jakoukoliv Prabhupádovu knihu na jakýkoliv stránce. And on that page you will find in condensed form the essence of Krishna consciousness. A na každé té stránce najdete kondenzovanou formu esence Krishna vědomí. And he said in his book, Achyutananda Swami says in the book, even if he would take the books apart and shuffle them like playing cards, the different pages, a on napíše, že kdybyste třeba z Prabhupádovy knih vytrhali ty stránky, zamíchali jako karty, still the reader would get a complete idea of the essence of Krishna consciousness. tak stále ten čtenář, který by to také četl postupně zamíchaný, tak by získal tu esenci Krishna vědomí. So in that spirit, I was asked to give some subjects, right? I think I said something like that divine knowledge is revealed to the heart. Takže v tomto duchu já jsem byl požádán, abych tady přednesl na nějaké téma a mě zprvu napadlo, jako, že božské poznání je vyjeveno v srdci. And of course there are many slokas to support that. Samozřejmě mnoho veršů, které podporují tento výrok. Like we just chanted Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Jako jsme teď. And the third line, I think, Tene Brahma Hridaya Adhikvaya. Ten třetí řádka tohoto
verše, prvního verše z Bhagavatamu vysvětluje, že ten Brahma Hridaya Adikave, že that Lord Brahma was inspired from within the heart. Že pán Brahma byl inspirován Kršnou ze svého srdce. So this is so I picked for today pretty much at random. Need my other glasses. Takže já jsem pro dnešek vybral takový náhodný verš, víceméně. So I'm getting right also to the essence. I mean, it's all essence. Bhagavad Gita, chapter 10, the opulence of the absolute. Takže je to z 10. kapitoly Bhagavad Gita, opulence absolutního. So I read the. Do you got it? Yeah. Well, So I didn't tell you yet. So I picked I think it's the last shloka of the 4 root slokas, Chatusloki of Bhagavad Gita, chapter 10, text 11. Verš 11. 11, yeah. Okay, let me just read the preceding first. They go together. That's 10. Ještě přečteme předešší verš, protože oni jsou spolu silně spjaté, ty verše. It's a well-known verse. Tesham satata yuktanam bhajatam pritipurvakam dadam sibuti yogam tvam yena mam upayanti te. To those who are constantly devoted and worship me with love, I give the understanding by which they can come to me. Takže těm, kdo mi tak pořád s láskou a oddaností slouží, dávám inteligenci nebo pochopení, píše Šrila Prabhupád v originální knize, se kterou ke mně mohou přijít. And the verse for today, text 11 reads, Tesham evanu kampatam aham agyana yamtama nashayami atmavivashto gyana dipina vashvata. Out of compassion for them, I, dwelling in their hearts, destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. A v 11. verši říká Kršna, dlím v jejich srdcích a abych jim projevil zvláštní milost, zářící lampou poznání rozptyluji temnotu zrozenou z nevědomosti. So again, here, I read some of the purport. Takže přečteme něco z významu. Again, we have the essence here of Krishna consciousness, and I think it's extremely encouraging shloka. Takže v této šloce máme zase další esenci Kršna vědomí a já osobně považuji tuto šloku za velice inspirující. So I read the purport, one complete sentence, and then. Okay. Purport: When Lord Chaitanya was in Benares, promulgating the chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, thousands of people were following him. Takže když pán Chaitanya šířil zpívání Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, v ulicích Varanasi, there is Benares? Varanasi, Benares, yeah. Tady jsou Varanasi. Yeah, Varanasi, Benares, yeah. Následovali ho tisíce lidí. Prakashananda, a very influential and learned scholar in Benares at that time, derided Lord Chaitanya for being a sentimentalist. Prakashananda Saraswati, místní vlivný a vzdělaný učenec, tehdy znevažoval pána Chaitanyu jako sentimentalistu. So we know that he was actually asking that you're a sannyasi in the line of Keshava Bharati, so why are you not concentrating on studying Vedanta Sutra? Takže my známe ten příběh, že Prakashananda ve skutečnosti jako kritizoval nebo ptal se Chaitanya Mahaprabhu, a ty jsi sannyasi z linie Keshava Bharatiho, tak proč, což je majavácká linie, tak proč se nevěnuješ studii Vedanta Sutry? Instead, like I don't know how you call it, emotionalist, going by his feelings, you're dancing, chanting, sometimes crying, and chanting this mantra. What is this all about? A místo toho ty jako nějaký sentimentalista jenom běháš po ulici, zpíváš Hare Krishna, někdy brečíš, někdy křičíš. K čemu to všechno je? So the answer of Sri Chaitanya Mahaprabhu is very famous. He said that his Guru Maharaj
told him he's not qualified to study Vedanta. Murka tumi, tomara nahika Vedanta adhikara. Krishna mantra japasada, a mantra sara. So this is... Takže Chaitanya Mahaprabhu odpověděl tou slavnou odpovědí, že ve skutečnosti můj duchovní mistr mě považoval za nekvalifikovaného ke studii Vedanta Sutry a řekl mi, že mám jenom zpívat Hare Krishna Mahamantru. So of course we know Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself, at least in theory we understand. Takže samozřejmě my chápeme aspoň teoreticky, že Chaitanya Mahaprabhu je nejvyšší osobnost božství, je to Krishna samotný. But just like any other form, even Krishna appeared in his original two-handed form as Shyamasundar. A tak jako u každé jiné podoby, i Krishna se zjevil ve své dvouruké podobě jako Shyamasundar. Every part he was playing perfectly. Takže takže každou svoji zábavu nebo každou svoji roli on hrál perfektně. Of course, we have the wonderful Krishna book where we have all in the form of prose form written. So I can always recommend for devotees, if you don't know, if you don't feel like quite ready for sleeping at night, you did this and did that. If you have any question in your mind what you should do with the last time before you sleep, just read Krishna book. Takže samozřejmě máme tu úžasnou Krishna knížku, která je psaná vlastně prózou, je to vlastně 10. zpěv psaný prózou. A doporučuji každému oddanému, když jdete spát a už ještě jako se vám úplně nechce usnout a přemýšlíte, co s tím posledním časem, než usnete, tak vám doporučuji, čtěte Krishna knížku. And also we find, I don't know, I'm so fascinated when I hear from the pure devotees writing how the unlimited God is so perfectly playing those relationships in the material world, or when he has his lila performance. Já jsem vždycky fascinován z toho čtení z pera čistého oddaného, jak nejvyšší Bůh Krishna dokáže hrát všechny ty svoje role ve vztazích s různými oddanými, takzvaně jako v těch světských vztazích, takzvaně jako rodinných a tak dále. Like you have many young grihastas here, and you know how I also had children, and I know, and you know, how charming children can be, just the way they are. Takže máme tady hodně mladých grihastů, já jsem taky měl děti, takže každý dokáže pochopit, jak děti můžou být velice okouzlující jenom tím, že prostě jsou a jak mluví, jak se chovají. And there's one description, I don't know where, in Nectar of Devotion, Prabhupada is speaking about Vatsalya rasa, parenthood, and Sakya rasa, friendship. A jedna z část Nektaru oddanosti, kde šla Prabhupada, mluví o Vatsalya ráse, neboli náladě rodičovství, a Sakya ráse, náladě přátelství. Yeah, and he is describing this beautiful scene, which I never found in Krishna book, that Mother Yashoda is just getting Krishna ready, dressing, and you know, Krishna is actually goofing around and you know, moving this way and that way. A je tam v tom Nektaru oddanosti popsána jedna zábava, kterou já jsem nikdy nenašel v Krishna knížce, že matka Yashoda oblíká Krishnu a Krishna se tak různě hejbe a pořád jako jí tak nějak utíká a nechce se nechat oblíct. And then on the doorstep one of his friends appeared. A potom se ve dveřích objeví jeden z jeho přátel. And just one of the cowherd boys who was younger and a little shy. Jeden z těch pasáčků, který byl mladší a trošku se styděl. And he's standing there on the doorstep. A on tam prostě stojí v těch dveřích. The mother Yashoda, what you're just standing there? Come in, you can help getting Krishna ready, and then you can go out and play. A Yashoda na něj jako řekne, jako proč tam stojíš ve dveřích, pojď sem, pojď mi pomoct oblíknout Krishnu, ať jste hotoví a už můžete ven si jít hrát. So he held Krishna, I think, with the lower side of his dhoti, and Krishna knocked him on his head with his flute. Takže on pak šel a pomáhal Krishnovi uvázat si dhoti, nějak vespod ho srovnat, a Krishna mezi tím bouchnul flétnou přes hlavu. And laughing. A smál se.
And of course, Mother Yashoda got a little upset. Don't do that to your friend. A Jašoda se trošku zlobila, tohle nedělej svýmu kamarádovi. So Krishna, I'm fascinated by this. Krishna does even nonsense. He does perfectly. Takže pro mě je to fascinující, že i když Krishna zlobí a dělá neplechy, tak to dělá dokonale. And I think it's very charming because that's why we are supposed to study all the first cantos first before we reach canto 10. Takže já to považuji za velice okouzlující a také i proto my musíme nejdřív přečíst všechny ty zpěvy od prvního zpěvu a teprve potom číst ten 10. zpěv. So we at least have an idea that child Krishna playing these leelas, that he is the source of everything. Aby jsme měli to pochopení, že ten Krishna, který dělá takovýhle neplechy a hraje tu dětskou lílu, je ve skutečnosti zdrojem všeho. Huge universes. Obrovské vesmíry on stvořil. Streaming in seed form from the pores of Mahavishnu. Vychází z poru jeho expanze Mahavišnu. So that's so I want to, well, that's part of the subject, but going back to that subject, that divine knowledge is revealed to the heart. I like to speak about it, I like to read and hear about it, because I find it very encouraging. Takže když se vrátíme k tomu námětu, že božské poznání je vyjeveno v srdci, tak já o tom rád mluvím a prostě rád o tom přemýšlím a prezentuji to. Because it also means that somebody who is trying to become devotee, but he can't really do anything much. Takže to je taky o tom, že někdo se může snažit stát se oddaným, ale moc toho nedokáže udělat. He is perfectly safe if he some or other sincerely chants the Hare Krishna Maha Mantra. Tak on je vždycky je v bezpečném postavení, kdy se snaží jenom správně a upřímně zpívat Hare Krishna Maha Mantru. And I know of two incidences with Srila Prabhupada, not directly, but by hearing from the original source. Takže já znám dva příběhy, které jsem teda nezažil osobně, ale slyšel jsem je z originálních zdrojů. And one was, his name is Vallabha. A jeden příběh je s Vallabhou. He is one of the two Prabhupada disciples from Iran who got initiated directly by Srila Prabhupada. Že Vallabha Prabhu byl jeden ze dvou Prabhupádových žáků, kteří pocházeli z Iránu a byl jim osobně zasvěcen. Quite a character, by the way, but that's speciální osoba mimochodem, ale he was a bhakta along with another one who died later in the Iran-Iraq war, but that's another story. Že on byl bhakta a přišel s jedním dalším Iráncem, který poté zemřel v té iránské válce. So he was just a bhakta. I mean, bhakta actually means devotee. It's really something. Some or other has become the custom. Somebody who is an aspiring devotee, well, we are all aspiring devotees as far as I'm concerned, but to call that bhakta program. So you know what I mean. So he takže samozřejmě chápete, on byl bhakta, my někdy máme jako tu tendenci, že bhakta je někdo prostě obyčejný, je to prostě bhakta, ale bhakta znamená oddaný, což je velice speciální postavení. Každopádně vy to chápete, co já myslím. On byl prostě ten Vallabha, byl ještě bhakta. Yeah. So they went to their small crew. They went to the Tehran airport to receive Prabhupada. Takže oni šli na teheránské letiště, aby přivítali Šrila Prabhupádu. And that young devotee, he just walked towards Prabhupada and hugged Srila Prabhupada. A on prostě, když Prabhupád vyšel do toho koridoru, tak on k němu přiběhl a objevil ho. So Atreya Rishi, he was a little bit shocked. Takže Atreya Rishi, což byl ten další iránský oddaný, který jako byl lídr, tak on byl trošku šokovaný z toho. So Prabhupada was just smiling. He said, no, he's also Aryan. So some people may not like to hear that Prabhupada said that. Prabhupada said, no, he's also Aryan, he said. Ale Prabhupada byl v pohodě, usmál se a on říká, no, on je taky Arya. So no problem. So that's what Prabhupada said. Takže to je to, co Prabhupada řekl. So this Vallabha, later on, after he got by the way, his initiation was just no fire sacrifice, no nothing. Those two devotees in Iran
Prabhupada gave like an informal talk on the Srimad Bhagavatam. I wasn't there, but I know from a very trusted friend, Nava Gókula. And after that speech, he just gave beats to that. Your name is Balaba and your name is so-and-so. That was the initiation. A mimochodem to zasvěcení, když Prabhupád jim dal v tom Iránu, tak tam nebyla žádná ohňová jaga, žádný obřad, žádná ceremonie. Prabhupád jenom tak neoficiálně mluvil chvilku na Bhagavatam a pak jim jenom dal ružence a dal jméno. So this Vallabha later, he asked Prabhupada, you know, these devotees, they can sing so nicely, they can quote shlokas and verses, they can remember whole stories from Chaitanya Charitamrita, but they can manage it, I cannot do anything. A jednou Vallabha se zeptal Prabhupády, Prabhupádo, to jsou ostatní odaní, oni znají tolik bhajanů, dokáží citovat tolik veršů, pamatují si celý pasáže z knížek, dokážou dělat spoustu věcí, ale já tohle vůbec nejsem schopný. So Prabhupada said, you can chant Hare Krishna. Prabhupada mu řekl, ty můžeš zpívat Hare Krishna. And that was very serious. A to bylo velice vážně, jak mu to řekl. And another incident I only learned indirectly. A další incident, který také slyšel nepřímo, zase od někoho jiného, was in Mayapur. to bylo v Mayapuru, More the early days of Mayapur. na těch začátcích Mayapuru. And devotees came to complain to Srila Prabhupada. There was one devotee, he doesn't do any practical service. A odaní si stěžovali, že tady je jeden odaný, který nedělá žádnou praktickou službu. And he's only chanting Hare Krishna all day. A on jenom zpívá Hare Krishna celý den. And all night. A celou noc. So Prabhupada asked, is he actually chanting or he falls asleep and then it's just an excuse? He said, no, we must admit, he's attentively chanting all the time. A Prabhupád se jich ptal, a opravdu zpívá Hare Krishna celý den, nebo jako to má jenom jako nějakou záminku, že jenom dělá, že zpívá Hare Krishna a ve skutečnosti někde spí. A oni řekli, no musíme přiznat, že on opravdu velice upřímně zpívá Hare Krishna. And Prabhupada said, then it's okay. Prabhupád řekl, tak to je v pořádku. So what I'm trying to say today is, there are no worries. Knowledge, all we need to know is revealed from the heart. Takže co chci dneska říct je, že nemusíme mít žádné starosti, co všechno potřebujeme, nám bude vyjeveno v srdci. Of course, Šravanam, it's a Šravanam Kirtana summer camp. Šravanam is very important. Samozřejmě jsme na Šravan Kirtan campu, takže Šravanam naslouchání je velice důležité. But sometimes we are more fortunate if that what we hear from the authorized sources doesn't go through the mind and brain. Ale někdy máme větší štěstí, když to, co slyšíme z autorizovaných zdrojů, nejde jenom do našeho mozku a mysle, But goes straight to the heart. ale jde přímo do srdce. So, I mean, that's the whole thing about Krishna consciousness. It's always to people who come new, it sounds like something esoteric. Well, it is, but something exotic and something which will have to be attained, and it's a new method to be employed, something like that. Jako někdy lidé mají ponětí, že Krishna vědomí je něco exotického a je to něco, co musíme zase přijmout a snažit se toho dosáhnout a vyvinout to. But it's just smaranam. Krishna consciousness, we just have to remember our constitutional position. Ale Krishna vědomí je jenom o tom, že si máme neustále uvědomovat naši konstituční pozici. That's why Prabhupada insisted on this title, Back to Godhead. Proto Šrila Prabhupád lpěl na tom rčení zpátky k Bohu. We are not going anywhere new, it's some new concoction. Tady nejde o nic nového, že bychom museli něco nového přijmout, nějaký nový výmysl. We're trying to go back to our real, life of eternal bliss, knowledge. My se snažíme dostat zpátky do toho věčného poznání, věčnosti a blaženosti. So don't get me wrong, it's very good if a devotee becomes pandit, very learned, knows many slokas, for himself, but also with the purpose of preaching. It's very good.
Takže jenom abyste mě nepochopili špatně, je to vždycky velice pozitivní a dobré, když oddaný se stane pánditem, umí spoustu veršů, dokáže prezentovat filozofii a vlastně tímhle způsobem to pozitivní pro to jeho kázání. But the fact is that in Krishna consciousness, everything is equally important. Ale realitou je, že ve vědomí Kršny je všechno velice stejně důležité. So, especially like the heart, you see in any culture, the heart symbol is always a symbol of love, although they may not understand what real love is, that's a different story. But nobody, even on this social media, if somebody wants to express, I love that commentary, they send a heart. Takže v každé kultuře ten symbol srdce představuje nějakou lásku nebo mít něco rád. Dokonce i na těch sociálních médiích, když někdo chce ukázat někomu, že prostě má rád jeho komentář, tak mu pošle srdíčko. There's no brain or mind sticker. Tady není žádný jako ikona mozku nebo it's all about the heart. Nebo mysli. Všechno je to o tom srdci. And that's why for the ladies, with all our talk about men, ladies, and there's a difference, but you ladies also have big advantage. Takže právě proto ženy mají velkou výhodu, že i když my teda často mluvíme o těch různých rolích mužů a žen, tak ženy mají vždycky velkou výhodu. Because for ladies the natural tendency is to take pleasure in being submissive, chaste and follow. Protože je to přirozená ženská natura být jako podřídit se něčemu, někoho následovat a někomu sloužit. So if the lady has a great fortune to come in contact with Srila Prabhupada through his books, his disciples, through their husband, whatever, it's a big bonus. Takže pro ženu je vždycky velkým bonusem, když se může dostat do vědomí Kršny skrze své nějaké známé, manžela a tak dále, oddané. Yeah, and so many times has been quoted that I think it was, I don't know, maybe somebody can help me with, I don't know who Chaitanya Mahaprabhu asked this question to. I think Ramananda Roy asked this question, what is the highest form of Krishna worship? And well, the method of the gopis is the highest form. I don't know what exactly that quote was. I know for sure that the quote is there. Já si úplně přesně nepamatuju, jestli to bylo v rozhovoru mezi Chaitanya Mahaprabhu a Ramanandou Rájem, jestli to řekl Chaitanya Mahaprabhu nebo Ramananda, ale ta otázka byla, kdo dělá to nejvyšší uctívání Kršny, a odpověď byla, že to jsou gopis ve Vraže, ženy. Yeah, but anyhow, so we know in the gopis that's the highest, and it's in technical terms feminine Shakti. Takže gopis, oni dělají to nejlepší uctívání Kršny a technicky řečeno je to ta ženská Shakti. So that's why we have in Krishna consciousness we have real emancipation, actually. Takže proto ve vědomí Kršny je ta opravdová emancipace. So from the heart, I have another supporting is in our daily life. Also, the thing comes from the heart. A v našem každodenním životě přicházejí věci z našeho srdce. What is that? Is it 15:15? I think. Sarvasya cham ridisana Vishnu, mattas mitya jnanam apohanam cha, vedascha saver aham eva vedyo, vedanta krit vedaved eva chaham. Tak máme v 15. verš z 15. kapitoly, tento. I am seated in everyone's heart, and from me come remembrance, knowledge and forgetfulness. By all the Vedas I am to be known, indeed. I am the compiler of Vedanta, and I am the knower of the Vedas.
Sídlím v srdci každého, ode mě pochází paměť a zapomenutí. Já jsem... Sídlím v srdci každého, ode mě pochází paměť, poznání a zapomnění. Všechny védy vedou k poznání mě. Já jsem se stal Vedantou a jsem znalcem Véd. So, again we have it, whether it's, we remember to switch on the Wi-Fi in the morning or brush out. It's like Prabhupada says, even the small thing, we only remember because Krishna is in the heart. A i ty maličkosti, jako že si ráno vzpomeneme vyčistit zuby nebo večer vypnout Wi-Fi, tak to všechno pochází ze srdce. To všechno pochází od Krishny ze srdce. Sometimes I'm living by myself, but in rare cases I have some prasadam left over. I just can't, it's too much. Já žiju sám, takže jako vařím velice úsporně a někdy se stane, že mi zbyde nějaký prasádam. So I put it on the windowsill outside. Takže já to dám takhle na rantl za okno, ven. And the crows will come. A tak pak přiletnou vrány. Well, they're so smart, they wait till nobody's at home. A oni jsou velice chytrý, oni všechno pozorují a čekají, až tam nikdo není. They take the bread. Anyway, long story short, I noticed for the first time how these wasps, how do you say in Czech? Vosa. Huh? Vosa. In Česky? Vosa. How they actually operate. A já jsem byl úžasný z toho, když jsem viděl, jak vlastně fungují i vosy. They went occurred anything sweet, like apple peel was there, and raisins. Takže bylo tam nějaká šlupka z jablka a rozinky. But the time came I wanted to take that bucket away and put it to the, how do you say that? Where you keep the compost. Aha, yeah. Takže já jsem to chtěl vzít na kompost. So then, even after 3 days, there were wasps coming, exactly to the point, and then there's nothing there, and then it flew away. So where's this memory coming from? Že dokonce i 3 dny potom ty vosy lítaly na to samé místo, kde byly tyhle zbytky, ale už tam nebyly, takže oni ještě 3 dny potom, co už to tam nebylo, si pamatovali, že tam něco bylo. Takže odkaď tohle z toho vzpomenutí přichází. In other words, we are always, we may know it, we may not be aware, but we are always 100% dependent on Krishna. Jinými slovy, můžeme si to uvědomovat nebo ne, ale my jsme v každé situaci, v každé sekundě 100% závislí na Krishnovi. So I think for today, I like to leave it at this. First of all, I think noontime is not the time to speak for 90 minutes, 1.5 hours. Maybe morning or evening. Maybe there's some question or comments. And so feel free to ask, even if it's not totally related to the topic. Takže já bych to tady zatím ukončil, to poledne není úplně nejlepší doba pro nějaké mluvení dlouhé filozofie, ale nyní je čas na otázky, takže každý můžete se zeptat, na co chcete, nemusí to být ani úplně k tématu. Yeah. Sometimes this presentation that everything is coming from heart is sometimes used by unsincere devotees. Yes. That if we want them to do something, or if we want them to improve themselves, sometimes they say, but everything is coming from heart, you don't have a right to tell me anything, and I will depend on Krishna, he will reveal it from my heart. Takže moje otázka byla, že někdy tahle věc, že všechno, že poznání si v jejím srdci je někdy třeba používáno neupřímnými odanými, že když třeba po nich něco chceme, nebo chceme, aby se v něčem zlepšili, tak oni řeknou, ty nemáš právo mi tohle to říkat všechno, já si to nechám říct od Krishny, nebo Krishna mi to všechno vyjeví. Yeah, but in that situation, that person, devotee, he is already looking for an excuse. Takže v této situaci ten odaný už se schválně dívá po ty nějaký výmluvě. So coming from the heart is one excuse he is using or trying to use. Takže jedna z těch výmluv, který se snaží najít nebo který chce použít,
And like I said, although I'm stressing this point that everything is coming from the heart today, but I also said that's not the all in all also. Takže i když dneska ten námět té lekce bylo, že všechno pochází ze srdce, co potřebujeme vědět, ale další ten bod je, že to není všechno. And if you use this, everything is coming as an excuse. Takže pokud tohle z toho rčení, že všechno pochází ze srdce, nebo tohle ten závěr, budete chtít použít jenom jako výmluvu k něčemu, then you know that it's not coming from the heart. můžete pochopit, že to nepřichází ze srdce. That's all I can say. Takže tohle vám Krishna neřekne. Because if somebody wants to make an excuse, you will always find something. Protože když se chcete na něco vymlouvat, tak vždycky něco najdete. When I was a kid, I always had an excuse. Když jsem byl dítě, tak jsem furt hledal nějaký výmluvy. And my mother, she always used it, I don't know how she got that, she would always say, she asked me, do you know why the devil killed his grandmother? A moje máma vždycky nějaký různý příběh, nevím, kdy na to přišla, ale vždycky se mě zeptala, víš o tom, jak čert zabil svoji babičku? I said, no, mom. Já jsem řekl, nevím. Because he ran out of excuses. Protože mu došly výmluvy. What is the point? I don't know. So why the devil killed his grandmother? Yeah, because he didn't have any excuses anymore. So what is the logic? I don't understand the point. Oh! The purpose is, if the devil is stuck, even with the devil, the incarnation of evil or something, if he is stuck and cannot find any excuse anymore for what he's doing, he will kill even his grandmother. So. Aha, takže proč démon zabil svoji babičku? Protože mu došly výmluvy. Takže on prostě už mu došly výmluvy, tak když je někdo démon, tak prostě již neví, co má dělat, tak někoho zabije. Yeah. Takže to bylo vlastně jako, že až ti dojdou výmluvy, tak někoho zabije, že taky jako varování. Yeah. Sometimes we as devotees come to the point that when we think, or maybe I did not have any revelation from the heart, or maybe I don't have some other signs of advancement in Krishna consciousness. So maybe this process does not work, or it does not work on me. So I think many devotees are coming at least at some point of time to this kind of thoughts. You translate? A pak je zase vlastně takový jako druhý, možná extrém, co jsem se ptal já, že jsou zase odaní, kteří přijdou a řeknou, no já prostě vůbec nemám žádný realizace, že bych jako ze srdce získal nějaký realizace nebo poznání, takže možná asi ten proces ani nefunguje. Yeah, I think it's a very important point and I think it's experienced by almost all devotees. Takže je to určitě důležitý bod a každý odaný s tím má nějaký zážitek, nějakým stádium života. One devotee in Hamburg told me, I'm chanting so many decades, but frankly I don't feel anything. Jako jeden odaný z Hamburgu mi řekl, já už tady desítky let zpívám Hare Krishna, ale necítím vůbec nic. And there's some other stories, and sometimes also not really doubts, but I was wondering with all this practice, where am I standing spiritually? A taky jsem někde přemýšlel, nebo to úplně pochybil, ale spíš jenom přemýšlel prostě, kde já vlastně stojím v té praxi, co praktikuju. Kde je moje pozice. But it's just like Srila Prabhupada said. Very early he gave that example. You're sitting in an aircraft and the aircraft is flying at a speed, if it's like a standard airport, 700. Well, they have. I'm not a. They have true airspeed and they have above ground speed, whatever. Anyway, it's twice as fast as a Formula One racing car. It's very fast. Takže Prabhupada dal ten příklad, jako letíte v tom letadle, tam prostě sedíte a to letadlo se pohybuje určitou rychlostí. So on takeoff you may feel a little bit that you're pressed into the seat. Takže když to letadlo vzlítá, tak cítíte nějaký tlak, jako že vás to tlačí do té sedačky. But once you're on straight and level flight, cruising speed, ale když už jste v té cestovní rychlosti, v té výšce,
You can do anything you do normally. You will walk around, you're reading, and you're not realizing you're moving at a speed from 800 kilometers per hour. Tak už prostě v tom letadle můžete vstát, můžete někam jít, můžete si číst, dělat, co chcete, a vy už ani vlastně nerealizujete, že to letadlo letí takovou rychlostí přes 800 km hodin. Even if you look out the window, sometimes you see a plane coming across. Then you realize, wow, it's really fast. Did you ever experience that on the aircraft, that you saw a plane diagonal or opposite direction? Wow. Really fast. A když se kouknete z okna, tak se jakoby nic neděje, až teprve, když třeba proletí nějaký letadlo, který zase letí někam jinam, tak zase si uvědomíte, jak vlastně rychle to letí všechno. And if you have more doubts, I don't like to suggest it, but in theory, just stop Krishna consciousness altogether. Ale pokud máte víc nějakých různých pochyb, já to samozřejmě nedoporučuji, ale můžete přestat praktikovat vědomí Kršny na nějakou dobu. Teoreticky. Then even after one day you realize, I can't. What is it? Then you realize you really have developed some taste. A hned vám to přijde po jednom dnu velice divný a vlastně vy takhle vlastně zrealizujete, že jste vlastně nějaký pokrok udělali, nějakou chuť jste vyvinuli. Some taste must be there because you can't live without it. Protože nějaká chuť, nějaká realizace tam musí být, protože bez toho nemůžete žít. And even if you don't realize, there's no worries. A i když to nezrealizujete, tak není důvod se bát. Because Krishna will not let you go. Protože Krishna vás nenechá. That's a problem, that once you take to Krishna consciousness with some sincerity, a to je ten takzvaný problém, že vy, když přijmete vědomí Kršny s určitou upřímností, Krishna will not let you go again. Kršna už vás nenechá odejít. He will take the whole heart. We're back at the heart. Zase se vracíme k tomu srdci. Kršna prostě vám postupně ukradne celé to srdce. So that's all I can say about that. Takže to je to, co můžu třeba říct o tom. Okay. Thank you for having me. Takže děkuji vám za pozornost. Co? Okay. Hare Krishna.